roztomilý, růžový. To je kapitán Flamingo. Unavený být dítětem ve světě pro dospělé. Mila Powell se rozhodl stát superhrdinou. Zářící zobák spravedlnosti pro všechny děti na světě. Ho, ho, Flamingo! Vždy se svými supernovinkami. A věrnou Alžbětou po boku. Připraven pomoci malým a bezbraným. Kapitán Flamingo. Nechte se unést jeho představivostí. Mnoho povyku pro nic. Být superhrdinou může být většinu času opojné a vzrušující. Ale patří k tomu i chvíle ponížení. Díky! Díky! Ahoj! Ahoj! Jako tahle. Všimli jste si, že i superhrdinové si musí uklízet pokoj. Nebo že i oni se občas ocitnou ve chvílích, které jsou velmi delikátní. Ano, a dokonce i superhrdinové mají mámy, které je nutí do věcí, které se jim vůbec nelíbí. Třeba stříhání vlasů. Já ty vlasy nepotřebuju ostříhat. Navíc je mám teď ve fázi husté rokové hvězdy. Ahoj, Halverstone a okolí! Až budeš mít vlastní skupinu, můžeme si promluvit, ale teď zajdeš k novému dětskému holiči, ten už si poradí. Dělej! Hodný chlapec. Jen si nasadím nové brýle a elá hop, teď přijde můj střih poloviční švih za poloviční peníz. Počka, to poloviční se vztahuje k ceně, nebo je to... moje vlasy! O, není to nádherné? Nehnu se ze svého pokoje do konce života. A je to. Není nic, co by mě přinutilo vytáhnout paty z domu. Flamingo! Ale je tu výjimka. Hej, můj plameňácký zobák. To je lepší. Ne, slyšel jsi to? To je malé dítě. V nesnázích. Myslím, že vím proč. Poloviční švih za poloviční peníz. Flamingo, hurá! Kapitáne, to je stříhací monstrum. Jakoby všechny rodiče zhypnotizoval svými nízkými cenami. Mě o tom ani nemusíš říkat, Týno. Kapitáne, musíš toho chlapa zastavit co nejdřív. Další! Ne, to jsem já. Neboj se mě, malička, nic se ti nestane. Vím, co použít na tvoje kudrnaté vlásky. Tohle. Mám to. Pedál na zvedání židle. Moje kovbojské roztočto a hoď laso. Co se to? Kapitáne, zachránil jsi ji. Co to do toho křesla bělo? Mé vlasy! To byla smůla. Další! Chce opravdu jen maličko. Toho bláznivého holiče musíme zastavit. Výborně. Stačí jen tohle nalepit na Maxovu hlavu a holič místo něj ostříhá opici.
Ne, to je opravdu zvláštní hlasový výraz, takový jsem neviděl. V krátkosti, policie pátrá po zběhlé gorile, která terorizuje Halverstone a jeho okolí. Zachovejte klid, tu opici s kolegou okamžitě zajistíme. Co myslíš, použijeme uspávací šíp nebo elektrický obušek, hm? Proč rozhodovat oboje? Stop, to není gorila, je to jen malý kluk v masce. Opravdu. A co když je to naopak gorila v dětském převléku, ne? Předvedu. Asi moc lepidla. Vážně je to malé děcko. Jo, tohle ho naučí hrát si na zbělou opici. Moje krásné vlásky jsou zničené. Neboj, ještě to přistřihneme. Jo, tak a uvidíme se za rok nebo za 6 měsíců, chlapče. Proč, kapitáne Flamingo, proč? Jen jsem ti chtěl pomoct. Tak to už radši přestaň, jen to všechno ještě zhoršuješ. Jdi si zachraňovat někoho jiného. Ano, nech nás na pokoji. Ještě ráno si myslel, že ostříhání bylo jeho největší pohromou. A teď se na něj podívej. Dívej, ničí dětské vlasy. Nemůžu uvěřit, že ti děti nechtějí. Ahoj, Mílo. Co tu... Chce vědět, co tu děláš. Chci nový sestřih. Jen ještě nevím, jestli si nechám přiliv, nebo trvalou a novou barvu. O těchto stylech moc nevím. A myslím, že holič také ne. Nebuď hloupá, Alžběto. Možná ty o tom nic nevíš, ale trénovaný profesionál jistě. Ne, stůj. Nechoď tam. Slintáš. Nedopustím, aby jí holič zničil vlasy. Zastavím ho, ať to po mně někdo chce nebo ne. Možná bys měl zase zkusit tu masku. Ze všeho nejdříve je musím zabránit, aby na sebe vůbec nechala sáhnout. Mé nové zrcadlo pokřivená realita je snad ukáže pravdu. Ha! Aničko, myslím, že by si to stříhání měla rozmyslet. Chci říct, takhle si opravdu moc hezká. No, promiň, byl tam režim, dům smíchu. Teď, podívej, jsi prakticky dokonala. Prakticky? Počkej, až mě uvidíš s novým účesem, pak budu dokonala. Nepomohlo to, kapitáne. Chce si dobrovolně nechat zničit vlasy. Pak bude ještě ošklivější než já. Co chceš dělat? Nevím, ale můj mozek něco vymyslí. Dobře. A co kdyby si ukázal jeden z těch hrozných sestřihů? Třeba změní názor. To je ono. Kolem jich je spousty. Ne. Všechny malé ostříhané děti už odešly. Zbývá nám jediná možnost. Další maska? Aničko, stop! Jen se podívej, co mi udělal za stupidní... účes. Moje nové brýle. Rozbily se. Teď všechno vidím tak jasně a úplně normálně. Tak, tak, děti. Nikdy nemůžete věřit specialistovi na poloviční střih za poloviční peníz. Ani brýlím za velký peníz, ani brýlím pro rockery. A taky nemůžete věřit brýlím za pár šupů.
Nebože, kdo pak ti tohle udělal? Pojď, posaď se do křesla, uvidíme. Ha! Jo, děkuju. Tenhle sestřih je o moc lepší. Kapitáne, zachránil si děti od bláznivého holiče. A její sestřih je bezva. Skoro na jedničku, nemyslíš? Trochu přehnaný, ne? Aha. Já nevím. Mně se ten starý účes líbil víc. Byla hezčí, skoro jako ty. Opravdu. Jako já? A náš roztomilý hrdina se pomalu ztrácel na obzoru. Opět zachránil malé děti a jejich účesy. Kapitán Flamingo! Ochránce malých dětí na velké cestě životem. Žaludeční potíže, jak ve stavu bez tíže. A není lepší rodinná zábava, než každoroční návštěva tetičky Olivky u ní doma. To se potom hlásí ke slovu určité pochody v žaludku určitého superhrdiny na cestě domů. Úsměv, prosím. Mám celé odpoledne na fotografování. Alžběto, nebudeš mi věřit, co jsem všechno musel sníst u tety Olivky. Ještě víc želatinového dortíku se sýrovým pyré. A pak na cestě domů... Ale uzávěrka pro snímky do soutěže o nejhrdinější postavu světa je dnes a já potřebuju jedno akční foto. Řekla bych, že někdo jiný bude tou nejhrdinější postavou. Tak jo, jeden snímeček. Jdeme. Ano. Není ono. Ještě jeden. Psí dech. Neohrožený hrdina. Ještě jeden. Ještě jeden. Na kameru. Flamingo! Malé dítě v nesnázích. To je skvělé. To bude snímek. Ale... Nech mě to přeložit. Ahoj, Ríšo. Kapitán Flamingo k tvým službám. Koukněte na to. Postavil jsem nejlepší raft, ale netěsní. Potápím se. Jak to jde, plavčíku? Jedu se trochu projet. Tak si to pěkně užij, synu. Jaké štěstí pro můj žaludek. To je lehké. Bazén je dost mělký. Jen se přebrodím a Ríšu vytáhnu ven. Kápo, počkej, podívej. Voda je žlutá. Tmavě žlutá. Víš, co to znamená? Ano, na tohle jsem zapomněl. Jen jsem na raftu vyplul. Gigantik je připraven na svou první cestu. Jsem král celého bazénu. Oh ne! Ledová krán na prvoboku. Senzační filmový záběr. Mayday, mayday!
o žádné záběry, další vlny nesnesu. Najdu způsob, jak zalepit díru, aniž bych se dotkl blé žluté vody. Mohl bych vzít kus žvíkačky a vystřelit ji na raft. Tak bych tu díru zalepil a nedotkl se té blé vody. O, ne. To není žvíkačka. To je moje blé práskací cibulová guma. Vydrž, kápo, ty to dokážeš. Bez obav, tahle partie je má. Kápo, všechno pod kontrolou, Alžběto. Promiň, kapitáne, možná zkus něco jinýho. Aha, mohl bych přeskočit a chytit ho. To je drsné, skákat s bolavým žaludkem. To je ono, víš, to je ono, kapitáne, perfektní fotka. Hej, to není tak špatné. Bude schopen kapitán Flamingo přistát zpátky na zemi? Trefí se přímo na loď? Zalepí díru? Dokázal jsi to, kapitáne. Rýša je skoro na dně. Moc času nezbývá. Pospěšme si. Plán B. Použiju skákajícího slona jako katapult. Přeskočím bazén a v letu chytnu rýšu. Geniální, kapitáne. Vyhraje tu cenu někdo jiný, pokud se právě teď nestane něco velice neuvěřitelného. Draužku, zase si vylila zázvorovou limonádu? Sadím se, že v bazénu je teď víc zázvoru než vody. Hej, kapitáne! To je zázvorová limonáda. Což je ptačí mozku? Limonáda? To by mohlo pomoct. Ve jméno všech malých dětí zabavuju tyto dvě láhve zázvorové limonády. Je čas jít ven ze bazénu, rýšo. Ano, tati. Limonáda. Už se cítím lépe. No jistě. Limonáda ti uklidnila žaludek. Proč mě to nenapadlo? Dobře to vymyslel můj mozek.
Co to děláš, Ríšo? Když se gigantik potopil, vyrobím ponorku na jeho záchranu. Správně. Jen mě nech půl hodinky oddechnout, než tě půjdu zachraňovat, ano? Jo, kapitáne. Milo, dáš si s námi něco k snědku? Ale ano, zrovna jsem dostala hlad. Máme nakládaná vajíčka, smažené olivy a skvěle chutnající teplé zelí z minulého týdne. Konečně super perfektní dokonalý snímek do soutěže. A tak náš malý roztomilý zeleněučký superhrdina opět mizí v zapadajícím slunci, aby si vyprázdnil žaludek od všech těch mňamek, co v poslední době spořádal. Dokázal jsem to, jako vždy. Kapitán Flamingo! Promiňte, nevydržel jsem to. Ochránce malých dětí na velké cestě životem. Jetex vyrobila TV agentura SRO v roce 2006.